Šubríka a dneska tady o Šubríku ze Skycraftu se Cyborgem. Čau. Ahoj. Dělá něco, koukej, vidíš to? No vidím, ale tak to nic nerobí. Já jsem viděl nějaký paprský tam u toho, nicméně lidi, jo, máme tady kaktus. Jsem to teďko zničil, to je fakt super. Máme tady kaktus. A máme nový design. Ano, máme nový design, to udělal Simon, jo? Čuš to? Jsme v tom mavom. A zároveň tady tohleto už máme rozšířený o nějaký ty další bonsai poty, takže super. A jo, Simon si tady hrál teďko s bytama, takže jeho krásný smajlík, jo, můžete vidět jeho krásného smajlíka, když to teda vůbec jako smajlík nevypadá. No úplně. No, dneska lidi budeme konečně teda dělat ten Silver Sapling konečně a Diamond Sapling, a tak jsme jak jsme říkali, že bychom konečně mohli udělat všechny věci, co jsou na té stránce, takže bychom to mohli mít jako tu stránku hotovou, díky bohu za to. A vlastně se můžeme posunout úplně někam zase jinam, takže by to mohlo být fajn. Dobře, tady necháme tady ten kaktus. Kaktus potřebujeme na vlastně na ten slime, protože potřebujeme udělat Green Slime Dirt. Jo. Počkej, těžko se vytváral ten kaktus? Hele, já ho musel kupovat. Já ho koupil. Ale však nebyl drahý. No byl, za vajny jsem to dělal a vajny se dělají zase z těch jungle saplingů, no a všechno, chápem se. Aha, tak to je drahé. A máš ještě nějaký jungle sapling? Myslím si, že ne. Dva vajny mám. Prostě my hráme Skyblock, na kterom máš milion stromů, z jedného stromu máš dalších milion stromů a ty si jeden nenecháš? Ne. No, nevadí. Za to, je ti zabavený. Aspoň má Simon teďko co dělat. Přijde jsi udělal? A dobře. Ano. OK, tak máme aspoň Green Slime Dirt a můžeme vlastně tohoto dát i do... Máš ten Slime Sapling? Ty bys ho měl mít, já ho nemám. Ano, mám. Jo? Ano. Dobré. že ho můžeme teda tady do tohohle. Daj. Jo, tak to znič. Oba dva jsme to vážně přestali ničit, dobře. Počkej, už. Bonsai pot, tak, hop. Je tam. Paráda. Takže máme teraz ťažší prístup k tomu, lebo ja som to menil, ale tu som to menil za tie veľké, vieš, za tie plenky. Tak ja to potom zmením, slobujem. Však pôjde, je to hezké, tak aspoň nevadí. Dobrý, ale jakoby dělal jsem teda ten krásný slimovej strom. No, a jinak lidi, pokud se divíte, proč mám u sebe beetrooty, tak jsme vlastně museli tady vytradovat tady u těch dementů za gold, ty beetrooty. Aby jsme mohli teda pokračovat dál, aby jsme mohli vlastně, počkat, jak jsem to tady vlastně dělal, ten beetroot jsem vlastně potřeboval teďko, proč, teď mi to trošičku, mě samotnému to teďko nedochází. Jo, my vlastně musíme vytradovat za beetrooty, potřebujeme ironwood sapling. My to nikdy nemáme clay sapling, který by se jakože... Já mám nemáme. Clay sapling, no, proč? No, ale žerny se nám to nerobí. Zvláštní, no tady máš. No, tak už jde se vytvárat. Dobře, mám ironwoodový sapling, právě ten tady taky hodíme, aby se nám to tady vytvářelo, protože Simon mi řekl, že z ironwoodu se dá vytvořit ironwoodu, se dají vytvořit takovýhle ironberries, ze kterých vlastně vy můžete získat právě nějaký ten, takovou tu šedou barvu právě, kterou my vlastně potřebujeme na ten silver sapling, nebo silver ember vlastně. Takže to právě potřebujeme, doufejme, že se nám už teď něco zároveň rovnou hned spavne. Já se rovnou na to hned kouknu, že silver sapling, nebo ember vlastně nejdřív. A jo, tady, to jsou ty, tam byly ty berísky. Tak, tady. Vlastně stačí jenom jedna a můžete udělat jeden ember. Aha, tak to by se nám tam muselo nějaký spavnout, takže musíme chvilku nejdřív počkat, no. Takže se na to zvědavej. A jinak lidi, určitě hoďte like, vím, že jsem to v minulý týden nějak ani neříkal, ale určitě hoďte like, potěší to, chápeme se, že jo. Vlastně je to fajn a budeme třeba vědět, že pokud chcete další díly z téhle série, že jo. Berta. Co to máš? Já jsem splnil nějakou úlohu, nevím k čemu to je, ale urobil jsem to. A bucket of mud. You can feed to a pig to transfer it into a resource hog. Only si se... Ok, hoď mi to. No dej to tomu praseti, šup. Ale já se bojím to dát všetkým. No tak dej jedno prase... Co to je?
Mám takový dojem, že z něho půjde asi kobl. Vytvořil jsem si sochu. Živoucí sochu. No. Ty přijde, že fakt z tohohle bude asi kobl. Je to možné. Jako uvidíme, jsem na to fakt zvědavý, jestli... Ah, už mám Iron Berry. Nice. Takže, uděláme teda Silver Ember. Silver Ember. Tady potřebujeme na Silver Ember teda Lead Resin, Petrified Resin a Tin Resin. Což bychom měli na sebe se tady mít. Petrified Resin, Lead Resin a jaký, že tam ještě byl? Nevím, sorry. Tin Resin. Tin Resin máme? Podle mě ne, ne. Můžeš pozrat. Nebo spíš jakože tinovej strom, clay. Lead. Máme vůbec? Počkej, to, my jsme ten tin dodělali, ne? Podle mě ano. Možná nie. No právě, kam jsme ten, dali jsme ten strom vůbec někam? Já nevím. Joha, tin sapling, jeden jediný. No, no. Tak nevadí, no. Hodíme to sem. Nám se to aspoň vytvoří samo zase. A rezin, kolik ho potřebuji, aby jsme věděli, myslím, že dva reziny potřebuji, jenom jediný, takže snad ten strom teda dvakrát, jo, dva jediný, ten strom musí teda dvakrát vyroust. No, proč ne, okay. v pohodě. Jinak teda, co potom budeme dělat dál, ten diamantovej, a co dál, tam nahoře, tam je ten... Citizen Kane, prepáč, pobavilo ma to. Je tam potom teda ten... Aha, moc se nevytvořilo, takže dobrý, no, tak já musím chvilku ještě jíst čekat. Pak tam ten oink tree a donut sapling. To bychom reálně mohli dělat. Donut sapling, no já už teraz na něm pracujem. OK. Ten oink, ten taky pak uděláme, ne? No hej, všetko robíme. Já na tom teraz pracujem tím, že my potřebujeme sugarcane. A sugarcane se nám právě teraz pravil to. Jo, no, ten sugarcane je takový naprč, že to fakt musíš mít nějaký čekat, jako kaktusu, že jo? No, vej to. Klasika, no, okej. Okay. No, jakože v podstatě nemusíme, ale budeme. Chápu. Já už mám ten tin, takže já to rychle udělat takhle. Teď nevím přesně, jak se to přesně kraftí, jasně. Petrified do rohu, okej. Okay. Petrified je tady. Tady dáš lead a jedny tyhle ty berísky a máš silver ember. Nice. To necháme palit. A silver sapling se dělá z menryl saplingu. Menryl sapling získáme z lapis saplingu. Dobře, takže to potřebujeme lapisový sapling dát do vody a je to easy. Máme vodu? Máme vodu. Dobrý. Takže ten modrý, hezký modrý sapling mi se vždycky hrozně líbil. Který? Menrylovej. Ah, menryl, okej. Okay. Mám taky blbej dojem, že stejně tam budu muset tohoto zničit, ty kráso, protože zase tam je ten gold, že jo. No tak ten gold. Se mi páči, teraz máme takovou světlu a takovou tmavou účast. Je to úplně hnusné, ale... tak jak to, že ale... se ti to líbí? No jakože, že to, je to divné, ale je to hnusné. Ježišmarja. A náhodou je to fajn, mě by se to líbilo i z těch klasických plenků, ale tak ty jsi hrozně takovej, jak to říct, designerský, že to by to prostě... Mě to nedá. No, nedá. A hlavně tento design, že kúsok tohto celého je úplně jiný blok, jako by mal být, tak já to zmením. Ježišmarja. Takže takhle lidi, no takhle to vidíte, jak mu to ničí oči, no. Bohužel. Hele, mám silver sapling, to je to nejdůležitější, co momentálně může být, takže to hodím sem, ať se nám teda dělají silverové věci. A užívám teda ten diamantový, ať už máme teda ty saplingy celý tohoto, ať máme hotový. Takže obtain diamond sapling, dobře, takže diamond sapling, takže diamond sapling je tady, ten se udělá celkem jednoduše. Potřebuješ redstoneový sapling, lapis resin, gold resin a silver resin. Takže potřebuji silver resin. Ten doufám, že už tady z tohohle silver saplingu nám to něco stejně spadlo. Prosím jeden. Ne. No tak já si ho udělám sám. Šup. A no, budu teď to nějak teda běhat jak dement. Ty už máš ten lead ember a silver ember splněný?
Lebo ja mám, nie. Mám, no, mám. A tak pohazal by si mi tie veci, nech to mám splnené? Zrovna ten lead, myslím si, že zrovna nemám teďko u sebe. Hmm. Ale měl by být tady jako někde, jo, takže to si má vem do ruky a budeš to mít. Lead, ember. Tak, já mám silver, ten, co jsem potřeboval, co dál? No ember to nevidím, ale tak já si vytvorím kedek. Gold a lapis. Gold a lapis. Kalej, a už jenom redstoneovej sapling a máme to. No, he, nebo když tak máš to v těch čestkách, že jo, z těch stromů. Jdem tam, hej, jdem tam právě. To bylo taky asi jako nejjednodušší, si myslím. A hledám se, který, a to je lead, OK. OK. Mám to, mám diamantový sapling. Paráda, bude mít diamanty lidi, takže easy peasy. To je super. Já to teda taky udělám tím stylem, jak to dělal vždycky Simon, že takhle klem toho budu dělat hukačaka. Hukačaka. Ano. A jenom koukám, jak se opravit ten stone krůk? Stick me, stone novými. Jo, takže potřebuji kobl. Který, hey. Jo, takhle stone nový ty, to tam takhle k tomu hodím. Opravím to a je to. Dobrý, tak, šup, už to vyrostlo, super. Teďko to jenom vykopem, ať máme z toho tyhle ty diamond reziny a dobrý, padly mi z toho saplingy, to je hlavní. Tak, šup, to se nám bude tady vytvářet samo o sobě. Toto vás chvíli bude už. Právě, a teďko potřebujeme co už jenom ale udělat, ještě poslední věc tam je. A to, že máme udělat diamant. Takže... No, ten můžeme jako spravit. Klasický diamond, no. Jak se dělá klasický diamond? To bude z... Já, diamond! Ježiš, to je tak jednoduché. Přesně, aká ty acorny, jo, díky. Užíváme, jo. Mám dva, ale. No, jich mám 7, potřebuji víc. No, tak to už tu bude z tohto. Tak, zničím. Mám jich 11, easy. No, super. Diamant, lidi, paráda. Máme to. Tady máš, a budeš mít dokonce, možná i ten, budeš mít ten quest, že diamond to you, nebo jak to je, víš co. Oh, hej. Dobrý, takže máme to hotový, máme úplně tato, ten předek hotovej, díky bohu za to. Máš úplně všetko, aj ti vrchne? Ty vrchní ne. No však, tak už se na tom pracuje, pozri, tuto posledních pár cobblestoneů a bude už aj ten poslední cobblestoneový. No, to cobble bobble, nebo jak se to ne, cobble cobble. Cobble, hej. A... Water you waiting for ještě nemám. V ironovém a v clayovém bucketu, že musí mít vodu. Ironov... Tak pozri, tu máš toto. A tu máš aj toto, hraj se. Já, počkej, ten clayový vlastně mám, takže dobrý. Takže, raz, dva. Takže bych měl mít taky quest hotovej. Dobrý, vodu mám. A kobl to potom. A ještě teda oink tree a dou. No to akorát na tom pracujem. A dobře. Takže... Zatiaľ by si mohol by si obetovať zatiaľ nejaké prasa, ale mohol by si ich zatiaľ aj nejako rozmnožiť, nech ich máme viac a viac. Dobře. Môžu to rozmnožovať normálne zase samozrejme mrkví nebo niečím iným? No, mrkvou. Hej. Mrkvou. No. Mrkvou. Mrkvička. No, mrkva, no. Mrkva nebo mrkvou? No veď, tou ne, mrkvou. Ne, voda mi spadla dolu. No, tak. Do hajzlu. Tak jo, tak já ti budu takhle stát, to bude asi nejjednodušší. Zobral jsi mi weed, zobral jsi mi druhý weed. Potřebujeme weed. A zkus to trošku je na ten weed, nech máme. Lebo potřebujeme jich jakože těžeš je dost. Dobře. Já mám docela dost toho bone meal, no, už nemám žádný. No, aha, tak to, to není moc. Na. Tady máš weed, vem si ho, než se ti despavne. Já vás řekla tady 5 minut času. Dobře, tak prase a prase, rozmnožit prosím. Parádička. Můžu nějak urychlit ten růst těch prasat? No, tím, že jim dáš další mrku, ale to kašli na to. To je zbytečné. O, dobře. No, tak já tím mrkve mám jako celkem dost, víš, o tom mě jde. No, to kašli na to teda, zase nám možno hodí ještě na něčo jiné. Dobře, nebudu jim dávat nic, co si nic nezasloužej. Tak, prostě tak. No, jedno prase jsem teda rozmnožil, to bychom měli. A...
Vlastně teďka už asi musím jen počkat na Simona, jestli teda to nějak teda řešil. No, na donátkách se pracuje. Aha. A ty by si mohl popracovat na tom bacone. OK, takže jak se to přesně jmenuje? Oink 3 nebo... Zabij nějaké prasata, alebo myslím, že je stačí jedno, keď zabiješ. Aha. Sugar cane máme, čiže ten sugar máme, to je v pohodě. Já bych koukám, že jak se přesně to dělá. Bacon sapling tady. Bacon mám třikrát. Takže to mě... No, a počkej, máš bacon? Já bacon mám právě, no. Já aha, tak to na to máme všetko. Takže já ti to nechám. Raz, dva, počkej, raz, dva, tak, tady máš bacon. OK, a apple sapling ještě potřebujeme? To je v rychlosti, to je tady vzadu. Yep. Apple sapling jeden, tak. Tuto, vem si. Máš toto na jméno? Dobře. A to by malo být len takto, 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 jo, bacon sapling. Paráda. A ještě ten donut sapling, ale to už bude hneď. OK, tak já ten bacon sapling zase rozšířím. Ještě jeden ten apple sapling potřebuje. Co potřebuješ ještě? Jeden ten apple sapling. Ježišmarja. Už ho mám. Tak, šup, tohoto znič. Co tady držím, aby jsme se nám toho zničilo všechno, dobrý. A tohoto. Oh. Tada. Paráda, nice. Takže fakt máme všechno? No myslím si, že ano. A pozri, už je toto. Jo? A kobl. Kobl. Jú, ty kráso, fakt, že máme úplně všechno na téhletý stránce. Wow. No, to je cool, tak ale mě chyba ještě stále tě dva, ale tak to je pohodě, to já si už vyrobím kdykoliv. No, tak to je během chvilky, že jo. Hej. Paráda, tak já ještě tohoto zničím, donut lock. Budou se napadat donaty, nebo jako jak? Ano. Oh. Donut. Teda okrem jiného máme ještě milion jablk, ale... No jasně no, ale... Kdo by nechtěl mít sakra donutovej... strom, nebo na bacon, jo? Ano. Je to velmi dobré. Tak máme prvou účast, no a teraz to všetko už budeme vylepšovat a automatizovat. Ty kráso no, Age of Enhancement. Ajajaj. No dobře. Jako, je toho tady hodně teda, abych se přiznal, potom tady koukám, že něco s tím Tinker's Constructem tam jako bude ještě to malýho. A hej, něco malinko. Vážně si máš potom udělat jojo? Jojo? Dobře. No, to bude zajímavý určitě. Age of Farming tady potom je koukám. To, na tom jsme teda ještě nějak jako vůbec nezapracovali, a to uděláme potom. Budeme tady moc mít nějaký slepice, budeme s nima moci jim nějak jako vyměňovat DNAčko, dobře. OK. A... Oho, OK, já jsem si myslel, že ty saplingy jako už jako skončej, ale ne. Teď jsem zjistil, že jich je tady ještě dalších 10. Oni nás začínají, hej. Dalších 10 saplingů a to by mělo být snad možná vše. Tady koukám jako sapling na 8. Vidím. Nedrek, ježiši Kriste, no tak to bude hodně zajímavé. To je v pohodě. No. To je v pohodě. Jo, hodně no. V pohodě, jo. Mm-hmm. Pak je tady teda něco s tím Age of Storage, to jak říkal Simon, že bychom si tady mohli nějak zautomatizovat, aby nám to tady všude jako jezdilo, chápem se. Automaticky. A Age of Exploration, to jsme taky nebyli ještě, tady to vůbec ani nevím. Takže samozřejmě Nether, klasika. Twilight. No jo, tak Twilight bude zajímavý. Proč Twilight je tady? Proč ne? To je super mod. No jako jo, ale... Bych fakt nečekal tady v tomhle tom dobře, no. Start a new island in the void by placing a floaty McFloaty block in the air. Cože? Okay. Craft, place and eat an end cake to go to the end. No. Takže půjdeme samozřejmě zabít draka potom někdy. Někdy. Bože. Tohle... Máme 8 obsidian už. No, takže mám takovej dojem, že asi víme kam půjdem příště. Ano. Asi na 100%. Jo, máme 10. Nice. Takže lidi, příště se můžeme fakt těšit, asi příště půjdem do Netheru, i když jsem říkal, že Nether je prej úplně normální, takže se nemusíte těšit nějak, že to bude vypadat úplně nějak jinak. No možno, že ano, možno, že ano, možno, že to je updatenuté, to je.
Je to vlastně pravda, že to je možná updatenutý, takže no, doufejme v to, že by to mohlo být nějaký třeba, že bys měl samostatný skyblock v nedru ještě. Oh, to je bylo cool. No, hele, uvidíme, uvidíme, no, takže asi tak, hele, já bych to tady asi dneska už neprodlužoval, dneska bude možná takový trošku kratší díl, protože máme hlavně tyhle ty věci, jo, to jsme chtěli dneska dodělat, jsme dodali tu první stranu, máme donuty a takhle, a asi bychom to dneska mohli právě krásně ukončit. Lidi, příště Nether, jo, můžeme se těšit, vy se taky těšíte určitě a uvidíme se prostě příště, tak zatím čus. Čau.